praktický to nic, dneska to vyzkoušíme prakticky. Tak zkuji jak jsi a třeba tam bude práce, zkus to na ní. Tak nevím, jak to funguje. No pak. No zkus to. No, hůlku natáhni, řekni kouzlo a zvedej pomalu hůlku nahoru, pak. Pomaličku zvedej, pomalu, super, sleduj ho a dolů, dolů, dolů. Nesmíš si spadnout, pomalu. Gratuluj, trošku zkoušení, než poskušení za sebou. Se můžeš vrátit, proč jsi přišla. Ale honem, honem, nemáme čas. No není čas. On ti tam každý kouká. Nevíš proč? Tady nic není. Já to taky vím. Wingardium Leviosa. Krásné.